tak důležitý 3 body pro nás a myslím si, že za aktivní druhý poločas jsme si zasloužili. Tak řekli jsme si, že musíme samozřejmě zvýšit aktivitu a paradoxně si myslím, že v této sezóně nám po většinu ty druhý poločasy vycházely víc, takže možná je nějaký takový psychický efekt, ale pustili jsme se do toho hnedka od úvodu a škoda, že jsme nepřidali ještě nějaký goly. No. Tak to byl klasický roh a Chali si to tam hezky našel, takže to jsou přesně ty situace, které rozhodují utkání. No. Tak jako těžké utkání, my jsme samozřejmě rádi, že jsme to zvládli, protože tady ty zápasy jsou hromě těžké, hřiště taky bylo docela těžké, protože to bylo promáčený. Ale první poločas si myslím, že nás trošku trápilo to, že jsme ztráceli hodně míčů a oni se dostávali jakoby do takových breaků, který nedotáhli, zaplať pambu, ale my jsme to nakonec dokázali zvládnout a jsme za to hrozně rádi. Určitě, já si myslím, že 100%, že ten první poločas, jak říkám, byli jsme tam hodně strát a nevinucených, takže druhá půlka, myslím, že jsme se zvedli a zasloužený, si myslím. Jo, tak vždycky potěší, ale když vyhráme 4-3, tak budu radši, než kdyby to bylo 0-0.